Moje hřiště se ale úplně změnilo. Jo, žádná hora Fuji, což mě zklamalo trošku. Ale tohle bylo moje nové hřiště. Jo, to sídliště se dostavovalo a všude se válely obrovské hromady písku, stavebního materiálu, drenážních trubek. A tady jsme si dokázali po škole, odhodili jsme aktovky, celý hodiny hrát. Prostě to byla kosmická loď, to bylo město, to bylo cokoliv, to byla džungle, prostě městská džungle. Tady jsme trávili veškerý volný čas. Ve čtvrtek 17. března se v komorních prostorách městské knihovny ve Svitavách konala beseda věnovaná architektuře. Pořádala ji městská knihovna ve spolupráci s občanskou iniciativou Svitavy 2040 a hosty byli urbanista Osamu Okamura a výtvarník David Bém. Právě oni totiž spolupracovali na nedávno vydané knize Město pro každého, manuál urbanisty začátečníka, a přijeli sem představit. A je to kniha, která se zabývá městským plánováním a snaží se ho přiblížit mládeži a dětem. A je to podáno skrz 14 hlavních problémů, se kterými se české současné město potýká. A na těch problémech se snažíme demonstrovat, jak právě městské plánování může ovlivňovat kvalitu života v našich městech. Říkáte 14 problémových okruhů. Když byste z toho vybral takové ty nejpalčivější u měst obecně a u českých měst zvlášť? Tady máme takovou krásnou právě mapu, která ukazuje těch 14 problémů. Je to přímo ukázáno na takovém typickém českém městě. A jsou to problémy, které se týkají třeba privatizace města, brownfieldu, to znamená takových těch opuštěných továrních komplexů pod nějaké transformaci, řídnutí měst nebo třeba zhoršujících se přírodních podmínek nebo kvality vlastně toho prostředí, dopravní problémy. To je asi největší kapitola. A dopravní problémy jsou právě největší kapitolou, protože samozřejmě město je o tom, že lidé by měli mít k sobě blízko, aby mohli spolu komunikovat a spolupracovat, a na tom je vlastně idea města postavená. A pokud ty možnosti vlastně toho spojení, ať už to je třeba pěší doprava, jo, mluvíme i o pěší dopravě, nebo cyklodopravě, nebo veřejné dopravě, případně individuální automobilové, která je nejproblematičtější, tak když to nefunguje, tak to město také přestává fungovat. Kniha Město pro každého má přehledně se smyslem pro názornost a hravou nadsázku vysvětlovat, jak vznikl a jak se rozvíjel městský prostor. Zároveň říká, co jsou jeho hlavní výhody a nevýhody, či to, jak by mělo město odrážet nároky na nové bydlení i kvalitní život starousedlíků. Tak autorem knížky je Osamu, já společně ještě s Jiřím Frantou a fotografem Pavlem Horákem a grafikem Štěpánem Malovcem jsem měl na starosti to, jak ta knížka vlastně ve finále vypadá. My s Jirkou jsme jsme v rámci uvažování, jak vlastně tady to téma, který je vlastně pro dospělý, vytvořit nebo zprostředkovat čtenářům ve věku nějakého pozdního dětství a rané dospělosti, kdy máme pocit z vlastní zkušenosti, že to je takový nejkritičtější období, tak natolik atraktivní věc, aby to jako neměl pocit, že si prožijí dětskou knížku, zároveň aby je to vtáhlo do dění, který jako se jich nutně týká. Myslím si, že to město v pohledu dětí je úplně jiný, z pohledu dospívajících je úplně jiný, rodičů s dětma a tak dále, každý to vlastně vidí nějakou perspektivou, a my jsme si vymýšleli takové jako scény, které vždycky otevřou jednu tu kapitolu, v tomhle případě třeba Brownfield, kde je to vlastně pohled do toho města z okna nebo z nějakého lehkého nadhledu, jako když se člověk jako rozhlíží z balkónu a přemýšlí vlastně, na co kouká, teď tam je spoustu takových jako mikrosituací. A dál v té kapitole jsou pak nějaký detaily, který rozvíjí vlastně jakoby problém toho, ten urbanistický problém už v nějakém jako detailu, společně to doplněný s takovým jako černýma karikaturníma kresbama. Tak tohle byl vlastně náš přístup k tomu. Manuál urbanisty začátečníka také definuje a vysvětluje problémy, jako je privatizace měst, zhoršující se životní prostředí, sílící dopravní zátěž i chátrající domy a území. Nezůstává přitom jen u přímočaré kritiky překotné modernizace, ale vysvětluje i souvislosti vývoje, jako například to, že náměstí bývala důležitá pro trhy, zatímco dnes jsou z nich hlavně parkoviště a obchody často sídlí v obřích centrech na periferii. No, je to tak, že
podstatě velká nákupní centra jsou obrovsky problematická z hlediska rozvoje města, právě protože vysávají tu ekonomickou sílu, tu mikroekonomiku vlastně toho města a té komunity vlastně oslabují. A ty obchodní jednotky v parterech těch domů právě jsou zdrojem příjmů pro majitele těch domů, kteří potom zvelebují ty domy a ty ulice a ta náměstí z příjmů z těch obchodních jednotek. V okamžiku, když se tyto příjmy odlejou do nějakých sádrokartonových krabic, které vlastní nějaké nadnárodní společnosti na okrajích všech měst na světě a je to identické, tak ty peníze odplývají z toho města pryč a nezůstávají tam. A samozřejmě ten objem těch peněz je omezený, takže to je nenávratná ztráta. Město vlastně vykrádá sebe samo a v mnoha českých městech je mnohonásobně nebo trojnásobně vyšší ploch v nákupních centrech velkokapacitních než v Paříži, než v Mnichově, než v Londýně, než v nejbohatších městech Evropy. Tak třeba v Olomouci je to trojnásobek než těch rozvinutých bohatých městech. A my vlastně na základě těchto chybných politických a plánovacích rozhodnutí v podstatě ničíme naše města, bohužel ničíme naše náměstí, možná jako je zrovna Svitavské náměstí. Pro mě samozřejmě ta práce na té knížce byla strašně zajímavá, ale já vůbec nejsem jako urbanistální architekt, jo, takže já jsem to spíš jako bral, teďka když jsme jeli vlakem, tak jsem jenom vyprávěl o Somově, já jsem vyrostl vlastně v centru Prahy a z okna jsem pozoroval vlastně transformaci toho města, toho centra vlastně města jako z dob před rokem 89 a ty 90. leta. A teďka zase jako vnímám, jak spoustu ulic oživuje nějaký, jako, nebo nějaký komunitní život, nějaký drobný kluby. Já teď už bydlím někde v takém malém městě za Prahou, ale že vlastně jako spoustu těch místních komunit vlastně jakoby spolu vytváří, jako, že mi se vlastně líbila, myslím, že jsi to říkal ty, nebo jsi to v té knižce přímo je, že to město není tvořené architekturou nebo domama, ale těma lidma, jo? A že vlastně jakoby ty vztahy a to, co tam vzniká, je vlastně něco, to spředivo a ty frekvence, které jako mezi sebou ty lidi vytvářejí a vysílají, přijímají, tak se nedějou sami o sobě. A myslím si, že jako, i když se dá spoustu věcí dá nadávat, tak jako vnímám za tu dobu, co prostě se jako pohybuji v nějakém kulturním prostředí, jakoby vznik spoustu galerií, spoustu nějakých kaváren, nějakých iniciativ, festivalů. A to si myslím, že je strašně důležité jako nějaká vrstva, která někdy vypadá jako absurdně nebo jako nezávisle nebo v opozici vůči něčemu, ale vlastně je to na jednu stranu strašně jako ten impuls, který, já nevím, možná jeden příklad v České Skalici je galerie Luxfer, jo, tak to je prostě jako malý vlastně relativně jako město a ten dopad jako pro spoustu lidí jako možná, že to docení až někdo později, jakože pak si vzpomenu, jo, to jsme vlastně viděli a tak dále. Jo. Takže je to něčím nevděčný kolikrát, že ty energie, kolik do toho ty lidi dávají, jako se to nevrátí hned, ale hrozně tomu fandím a vlastně jsem jako, no, nadšenec tady těch jakoby aktivit. No. Takže jsme zpátky trošku v té občanské společnosti, která by třeba tohle to mohla nějak trošku ovlivnit. No, já bych to možná rozvinul, co tady David řekl, protože jsou konkrétní příklady opravdu revitalizací center měst, která jsou vyprázdněná skrz otevření těch bývalých obchodních jednotek pro startupy, pro mladé umělce, pro kreativní lidi v tom městě, kteří tam i za minimální nájmy nebo i úplně i bez nájmu v podstatě začínají třeba s podporou města nebo úplně sami nějaký malý biznis, galerii a díky tomu vlastně znovu nastartují fungování té komunity a vazeb vlastně mezi těmi obyvateli města a lidi tam začnou za nima znova chodit, vlastně nová generace se na to napojí. Jo? A to si myslím, to jsem viděl takové příklady v Austrálii, je celá série měst, která uprostřed centrech vlastně umřela a zpátky skrz komunikaci s majiteli těch domů, vlastně s těmi jednotlivými startupisty, začínajícími podnikateli, kreativci, tak vlastně zvou ty lidi zpátky do toho centra a oživují skrz kulturu a skrz takovéto aktivity právě cíleně znovu to centrum.